Strana 8, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte písemně. Vypočítat písemně znamená pod sebou. Tak začneme tady v Ačku s čítáním. Tak 317 146 plus to tam nepíšeme. 21 326, ale pozor, tohle je šesticiferné číslo, tohle je pěticiferné číslo, tak abych to napsal správně pod sebe. Můžu začít takhle odzadu, tady 6, 2, 3, a nebo si uvědomím, kde je pátá cifra, ta je tady, a tady to přesně do sloupců jednotlivých řádů budu psát. 21 300, 26. Tak ještě si tady vyndám pravítko, potrhnu pěkně podle pravítka a jdu sčítat. 6 plus 6 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku připíšu, připočítám k vyššímu řádu, to je ta desítka. 1 plus 2 rovná se 3, plus 4 rovná se 7, 3 plus 1 rovná se 4, 1 plus 7 rovná se 8, 2 plus 1 rovná se 3, 0 plus 3 rovná se 3. 338 472. Další příklad si zkusíte za chvíli sami a odčítání. 817 320 minus 15 961. 817 320 a tady to mínus musí být. A opět, pozor, tohle je jenom pěticiferné číslo, takže tady pod pátou cifrou 15 961 pravítko potrhneme, pravítko odložíme a počítáme. A teďka pozor, je to odčítání, a kolik je. Takže ze spoda nahoru 1 a kolik je 0 nejde. Půjčím si tu desítku, do deseti už je to lepší, to je 9. Půjčil jsem si, vracím. 1 plus 6, 7. A kolik je 2 nejde, ale kolik 12, to je 5. Vracím, to je 10. A kolik do 3 nejde, do 13, 3. Tři. Vrátíme 6. A kolik chybí do 7? 1, 1, a kolik chybí do 1, 0, 0. A kolik chybí do 8, 8. Tak, výsledek. 801 eh, 359. No a tady jsou ještě dva příklady, tak ty nechávám na vás, takže zase si na chviličku, na chviličku přerušte video, nebo na takovou chviličku, abyste to stačili vypočítat. Tak, do zpovídání počítat. Jdeme kontrolovat. Už jste si zase zapli, zapnuli video, řešení. Tak, 338 472, ano. A já tady 801 359. Tak, a váš příklad na sčítání, kdo jste si ho vybral? 759 112 a to odčítání 30 187. Fajn, podíváme se ještě, tady jsou další dva příklady, takže kdo by se chtěl ještě dál zdokonalit v písemném sčítání a odčítání, máte možnost. Takže znovu přerušte video a počítejte. a zkontrolujeme. zkontrolujeme. tak se podívejte. Příklad na odčítání by vám měl být 395 458 hm? A příklad na sčítání 399 446. Tak pokud už tohle to máte dobře, tak já si myslím, že umíte písemné sčítání a odčítání, ale stejně se ještě můžete nějak zdokonalovat, třeba až budete počítat ještě větší čísla nad 1 milion.